naší skvělé party. Ne, vážně? Tak to můžeš napravit. Tohle je totiž nová šance. Jak pozvat bratrance? Dáš si párek? Nebo kolu? Zaspíváme si pěkně po hospohu. Je zde možnost nocovati. Možná komáři tě budou žrati. Sebou si mám dobrou náladu. Nebo přiber roládu. Tak přijď, tak přijď, tak přijď, tak přijdeš, viď? Tak přijdu, no. Et pleine de bons